Takže zdravím vás, lidičky, u nějakého dalšího videa na můj e-shop militarytravel.cz a představíme si tady novinku od firmy MFH, konkrétně tuhletu mikroflísovou mikinu Troyer. Zatím MFH nabízí tyhle mikiny jenom ve vzoru 95 a v nějakém rádoby multikemu. Já ten multikem zatím na obchod nebral, protože mě upřímně řečeno se ten multikem úplně moc nelíbí. Ale už jsem od pár lidí slyšel, že by ten multikem radši vzali než tuhle 95. Takže takhle na začátek, pokud někdo z vás by měl zájem o multikem variantu této mikiny, můžete napsat dolů do komentáře a podle zájmu bych je buď třeba naskladnil, nebo není problém na přání vám tu multikem variantu objednat. Každopádně, v tomhle videu si hlavně tuhle mikinu představíme. Ta mikina, pokud jste si třeba četli nějaký ten popis té mikiny, tak je určená jako střední vrstva mezi triko a mezi bundu. Taky tomu je ten střih uspůsobený. Není to klasická taktická mikina, kterou znáte od Helikonu, Patriotku a podobně, ale je to opravdu řešený tak, aby vám to žádným způsobem nepřekáželo pod bundou. S tím, že je vhodná samozřejmě i k nošení samostatně, ale nenajdete tady žádný kapsy po stranách, ani tady žádný kapsy, ani na rukávech, žádný velcro panely, což by pro mnohý z vás, který by to brali jako nějakou taktickou mikinu, mohlo být takový mínus. Ale je to obrovský plus, pokud tuhle mikinu, jak říkám, budete nosit jako střední vrstvu právě pod nějakou větrovkou nebo bundou. Ta mikina je hodně, ale hodně hřejivá. Aktuálně je myslím nějakých 8 nebo 9 stupňů teďka tady venku a je mi v tom opravdu, až bych řekl, vedro. Opravdu ten mikroflíz hřeje brutálně. Já jsem kdysi dávno od Miltechu mýval flísový termoprádlo, který bych řekl, že bylo z docela podobného materiálu. A v tom mě bylo i opravdu, když byly mrazy, tak mi v tom bylo vedro. Takže tohle funguje tak nějak podobně s tím, že to je mikina. Je to takovej větší střih, nebo jak to říct, je to prostě, no, jak říkám, mikina. Není to klasický nějaký triko termo. A kromě toho, jak jsem říkal, že se tady nenachází žádný ty kapsy a podobně, tak se nám tady nachází jenom pouze takhle jeden zip a ten si můžeme, že jo, samozřejmě zapnout až nahoru jako klasický nějaký rolák, jo, schovat se do toho, já se tam nevejdu s fousama, ale je tady i chránička právě proti tomu, taková ochrana, abyste si tam neschřípli vousy nebo bradu nebo cokoliv vám tady visí. Takže za mě super, protože já na tyto hodně umykin drpím, prostě já se zapnu, mám tam schříplý vousy a to je potom slov je. No. Na té mikině potom ještě najdeme jednu takovou vychytávku na rukávech. Vidíte tady takovýhle trouhelník a ten je právě elastický. Takže vy nemusíte řešit nějaký zapínání, nic vám tam zase nepřekáží pod nějakou bundou, což je zase mínus nějakých těchto bund, který mají na ten zip, že jo, suchej nebo podobně vyřešený tohle zapínání, tady vám nic nepřekáží. Takže když si na to dáte nějakou bundu, můžete si to v klidu tu bundu nějak zapnout nebo cokoliv a netlačí vás to. Zkuste si vzít prostě nějakou mikinu, která má ten zip a dát si přesto ještě druhou věc, která má taky ten zip a zapínání. Jo, uškrtí vám to prostě ruku za chvíli, bude vám to vadit. Tohle o tom nevíte, že to máte na sobě. To je v pohodě. A zároveň věc, u který často nadávám u mikin, protože jsou hloupě udělaný, je to, že si tu mikinu nemůžete vyhrnout. Úplně v pohodě, vyhrnete si rukávy. Díky tomu, jak je to prostě elastický, můžete to nosit i takhle vyhrnutý. Ta mikina stojí 580 Kč. Je to naprostej zlomek ceny toho, co stojí například mikiny od Helikonu a podobně. Jako za 580 Kč prostě lepší mikinu neseženete, i kdybyste se zbláznili. Flísovou, která opravdu hřeje, je vhodná právě pod bundu, na zimu. Myslím si, že v tomhle případě je úplně zbytečný řešit, v jakém maskovacím vzoru to je, protože to stejně budete nosit pod něčím, pod nějakou blůzou, čímkoliv. A za těch 580 Kč bych vám to opravdu doporučil vzít. Já vím, jako dělám se tady reklamu, ale omlouváme se za střih, ale aspoň se tady můžeme podívat, jak ta mikina vlastně sedí pod tou bundou. Mám tady tuhletu moji zimní bundu od Helikonu. Zip mám na této straně, úplně miluji tuhletu stranu barevnou, ale jak vidíme, nic nám nepřekáží, nic nám nikde neleze, pokud si to schováme. Takže pokud tuhle mikinu chcete nosit, jak říkám,
pod nějakou bundou nebo větrovkou. Úplně v pohodě, není to vidět. Neřešte, že to je vzor 95, prostě jo, pokud byste chtěli nějaký ten multikem, není problém ho objednat, ale za mě je to úplně jedno. Ten potisk, ten vzor 95 je teda hodně povedený, mně se fakt líbí a musím říct, že i na to, že to je natisklý na flísu, protože na flísu prostě často bývají ty barvy docela rozpitý, tak tady je to jo, v pohodě. Ten vzor 95 prostě vypadá pěkně, jak vidíte, hodí se k multikemu, hodí se ke všemu taky, tak nějak dejme tomu. Rybáři by to klidně vzali i k flektaronu třeba, to jsou taky gurmáni, ale jo, fakt se to hodí ke všemu, takže za 580 Kč, výborná mikina, mám ji mimochodem i o něco levnější než konkurence, myslím si, že co jsem teďka koukal, tak jsou běžně na stránkách za nějakých 680 Kč, takže máte jako v podstatě třeba poštu zdarma, když to vezmete ode mě. No a to je asi všechno, už tady mluvím dost dlouho o mikině, která má na sobě jeden zip a elastické rukávy, takže asi jste pochopili, k čemu je to dobrý, jaký to má využití a jestli to má využití i právě pro vás, to už nechám na vás. Ale musím říct, že v podstatě mám takový pocit, že jsem tady objednal takový bestseller, protože jenom než teďka jsem se dostal sem do lesa, tak už jsem si jednu vzal pro sebe, jednu si ode mě koupil otec, dvě se prodali, pro třetí si večer někdo přijede a já zítra musím objednat další zásoby. Takže asi takhle k tomu, že ty lidi to opravdu asi tak nějak trošku chtějí. Mějte se hezky a u dalšího videa nazdar.